Nevím, co dělám špatně. Jsem takový špatný hráč Batmana, což je úplně možný. Tomu bych se vůbec nebránil. A nebo jestli jsem měl tým se předtím dělat mnohem líp, dostat víc expu. A tím pádem mít víc talentů a mít víc vylepšení a být odolnější. Nevím, dávat větší rany třeba? Nevím. Všecko je možné. Nebyla možnost counter, tak schválně to zkusím znova. Jo tak, ono to... Já jsem myslel, že už ho mlátí předtím, ale on ho nemlátí. Ty by se mohl prolítnout, ne? Škoda. On ho mlátí až úplně nakonec. A to mám counter ataknout, tak to jsem nevěděl. Teď. Ne asi. Škoda, že nám to nedal checkpoint, když už měl au. Branou půlku a vytáhl si katanu. To by bylo od hry velice hezké. Dějte se, co se dělá. Já chci nějaký kombo na něj. Jo, to jsem posral. To byla nějaká pecka, ne? Dej mu. Ne, teď to mohlo být nějaký kombo docela dobrý. Je ten to šilence, jak rychle mlátí. Wow. Škoda, že nejde uzemnit jako tady předchozí boss. Který si rád hrál s elektrikou. Au, teď jsem mačkal pravilo dobrý. Haha, teď se prolíne, rozhodně. Au. Tak tohle jsem měl aspoň dvak. Já vím, že ten counterattack je až na konci, to jsem to posral, ale... Proč jsem nemohl counterattacknout dvakrát, když jsem to zmáčkl úplně strašně moc dopředu, tak snad jsem měl ještě čas udělat znova, ne? Nevím, proč se mi pokaždé teďka vytahuje tady mluvnice, jak kdyby možnost, že ho hodím. Jo, znova jsem to posral, ale znova jsem prostě měl mít šanci to counterattacknout po druhé snad. Spousta času. Wow, tohle bylo divný. Hehe, destrukce prolítne. Au! To jsem nečekal. Pojď. Ne, ne. Zase tady to blbý kombo, na který si vždycky nachytám a teď nevím vůbec, co se stalo. To měl být counterattack a on vytáhl tu imunicu. Pojď, pojď, stě nebojím. Nevím, co chceš teďka převalit přes mě dozadu. Haha, čtu myšlenky. Takhle můžu mlátit, jen po jednu. Ne, nemůžu. Au! Znova! Tohleto... Au, blbý kombo. Tohle nemá cenu. Haha, tady máš. Tady máš ten destrouku. Ne, to si akorát se převalit. Tady máš, tady nemáš. Tady máš. Není tady možné nějak se vyregenerovat? Jo. Ale, nový to. Nová scéna. Kde vzal masku, co jsem ti urval?
No, nicméně, už mě to docela začíná štvát, takže se... špatné tlačítko, podíváme se sem. Jestli tu nemáme, čím se to mění? Nějaký talenty, ne? Tohle je progres ve hře? Jo, spíš v nějakých blbostech okolo hry asi i case file, synopsis, to je co ty keci, myslím. Upgrade points 0, nemáme. Co to je? Perform, tady máme perform vertical. First Nightmare. Jsou nějaký achievementy Dark Knight System. Jsou to nějaké achievementy, nebo se nějaký ty předchozí části hry jmenovaly nějak takhle a měl jsem v tom udělat třeba toto. Kdo ví? Enigma, stop Enigma from... tady je toho spousta, to úplně mate. Tak ty se pokusím být úplně co nejvíc precizní, co to půjde a counterattackovat každý jeho útok. Dát mu takhle potlamně, haha. Pak counterattacknout. Tak pojď, pojď si. No, teď se otočíte, jasný. Tady máš. Nejsou zení jistý, jestli ubírá to, když kantra tak se brání. Když ho kupnu té tyčky a tak, že? Třeba teď to bude, no? No, teď se bránil proti tyčku, jestli mu to něco bere. Vůbec nevím. Tak tohle byl zase úplně divný kantra, tak on skočil na mě. Au, teď jsem to mačkal, ale dobrý. A ty? Shit, ano, to jsem potřeboval, já vím. Teď ne, protože teď to nebylo to mlácení, který vykryje sám Batman a pak ho mám vykryt já. To je ono. Cože? To zmáčklo a... Já si myslím, že se nějak glifuje, protože mi to, jak vidíte, nabízí vyhození té bomby, takže to není counter attack. Ale to bude těžký. Mě strouku, ale víš co, nemá šanci. Já se budu snažit tak dlouho, dokud nepadneš k zemi. Já se ti vysměju a pak tě odvezu do domova důchodců, kam patříš. Já nemám schopný ubrat ani tenhle jeden blbej hel, tohle jsem counterattackoval. Znova dymovnice. Vypadá, že potřeba najít nějakou takovou rozumnou míru mezi tím, kolikrát já budu útočit jakože takhle a kolikrát budu counterattackovat, protože counterattackování mu evidentně nic nedělá, pokud budu counterattackovat, tak mu neuberu herty, nedostanu se k tomu, řekl bych tomu kombení, který je tu na skriptovaný, že na nějakých těch heltech a nemůžu se dostat dál, takže musím sem tam plácnout. Ale zároveň si musím kryt, protože když bude plácat do mě, tak skončím. Zajímalo by mě, jestli je tu nějaký způsob, jak ho jednoduše dostat, protože vím, že třeba z Devil May Cry jsem tam fajčil jednoho bossa a ten na toho prostě byla, řekl bych, cesta, jak ho zabít. Co jste museli přesně dělat, v jakou chvíli. Abyste ho zabili. Protože jinak s tomu neudělali skoro nic. Zajímalo mě, jestli je to s tímhletím taky tak. Třeba jestli na něho mám použít veterangy v nějakou chvíli nebo tak. Pojď ne, sráči, bojíš se? Ne, veterangy asi.
tak tohle bylo opět. Dostal mě tím, že mě mlátil už předtím a to jsem nemusel counterat takové najednou, jo? To máš pravdu, zatím mě třikrát porazil. Wow, pokaždé, když bych ho chtěl praštit a snad mi to i mohlo vyjít nebo co, tak se akorát převalí pryč, au. No, tohle vypadá trochu líp. Takže tam jaký jste nerozuměl poměr mezi kantratakováním a necháváním se mlátit, jo? Proč ne? Teď jsem to zmáčknul. Táhni, jde z rouku. A teď prosím tě chcípni. Nemlaď mě, s tím nic neuděláš. Jdu mlátit já tebe. Ne, sundal z mojí masku, teď bych kdo jsem, prozadil jsem svou identitu, a už. To mohlo bolet. A zase se převalí, teď bych ho mohl mlátit. Potvora jedna. Haha, to nějak pokračuje. To jsem nevěděl. Batman už se dostává do formy trochu. Trošičku. No jo, teď se převalí, to je úžasný, jak já bych ho mohl tolikrát dostanout po každé převalí. Wow. To je tak nefér, kdyby šlo kontrataknout to převalení, to by bylo dobré. Protože teď bych ho chtěl mlátit a on se převalí. Krása. To je dobrý, že já musím counterattacknout dvakrát, protože jednou counterattacknu, on stejně se z toho dostane a připraví si další úder a ten musím teprve counterattacknout. Teď možná bude znova, ne? Aby mě nezmlátil. Prostě, tyjo. Deathstroke. Hardcore. Tak. Tohle jsem neměl vykryt. Je, na rozdíl od mnoha úderů, který jsem vykryt měl a nevykryl jsem. Oh shit. Tak tohle jsem vykryt neměl. Ty jste se na mě nalepil. Viděli jste to? Oh shit. Your chance for a painless death. Teď dostaneš podle mě, haha. Kolenem do čelistí a je v pohodě. By to zlomilo čelist. Zvlášť tady blíže dá Bruce. Má určitě pořádný sílu. Wow. A teď mám dělat co? Jo, zlomím ti to, ty mě budeš mlátit katanou, což ti jenom ulehčí práci. Proto jsem to taky zlomil, abys to měl jednodušší, že? Jsem prostě, jak chce, good guy. Good guy Batman ti pomohl, abys... Jo, tohle si pamatuju. Jak to mám kantra, tak mi to bylo strašně rychlý. Wow, to bylo znova úplně... Au, tohle jsem neviděl ani. Dobrá kamera, dobrá. Bylo to samo jako s tou tyčí, taky mě třikrát tak bouchnul a pak jsem mu teprve musel counterattacknout. A teď se převalil. Kamera teďka taky docela hodně mi pomohla, fakt že jo? Děkuji moc. Ne! Bruce je tuhej. Know that you die with honor, which is more than can be said for most.
A zajímalo by mě, jestli se vám to ještě pořád líbí, jak tady failuju, protože vlastní zkušenosti vím, že lidem se nelíbí failování, ale líbí se jim, když někdo failuje a úplně u toho teče au, což já nedělám, aspoň si nemyslím, že toho zatím teču, že bych rageoval nebo tak, to se lidem líbí, to já vím. Destroku nesnáším tě. Tahle ta hra, musím říct, ta opravdu neodpouští žádnou chybu. Tam kantra tak dřív, smůla, jsi mrtvej. Dám ho později, jsi mrtvej. Kliknu útok a pak chci dát kantra tak, protože najednou ho uvidím. Smůla, kantra tak není. Asasinovi se mohla, nám mohl namačknout úplně cokoliv a stačilo zmačknout kantra tak a kantra tak vyšel. Zajímalo mě, na jakou obtížnost hraju, já myslím, že na normal, nebo tak, nebo možná. Ne, na nejjednodušší asi. Spíš na druhou. To je druhá obtížnost, jak to být tak těžký, au. No. I kdyby se vám to přece jenom líbilo, tak já to asi stopnu a ukážu vám. Ukážu vám až to, jak ho dostanu, pokud ho dostanu. A třeba vám řeknu, jak dlouho mi to trvalo, protože bude určitě moc zajímavé číslo. Nebo kolik pokusů? Kolik pokusů o teď? Teď už jsem měl 4 pokusy, tohle je 5, že? Když to říkám správně. Takže uvidíme se, až Deathstroke půjde do domova důchodců.